Michale! Michale! Začínáme! Ty kde je? Až Michala. No. Ten není. Cože? Tak to vypadá, že dneska budu asi sama. Ahoj, vítejte zpět u sportovního magazínu Univerzitní ligy v Malé Kopané. Jaro nám začalo a spolu s ním i jarní část soutěže Univerzitní ligy. Jako první se podíváme na zápas třetí ligy, kde proběhlo utkání mezi Ad Hoc a Bokou Juniors. Ad Hoc zatím pouze s jednou výhrou z podzimní části nastoupili do zápasu s velkým nasazením. Avšak týmem, kterému se podařilo otevřít skóre, byl Boca Juniors, konkrétně David Kovář v 9. minutě. Ad Hoc se nenechali zastrašit a aktivně si chodili pro šance, avšak Juniors je na počet střel a šancí přestříleli a jejich ustavičné dorážení přineslo ovoce. Ve 24. minutě zvýšil skóre Filip Těžký na 2-0. Pěkná akce z narážečky a šel jsem sám na golmana, udělal jsem mu klíčku na levou stranu, položil a překonal do prázdné brány, takže taky pro mě jednoduchá situace. První půle už kromě nadějných šancí, a to hlavně ze strany Boca Juniors, další branku nepřinesla. Dneska se nám bohužel nepodařilo navázat na minulý úspěch, na naší první výhru letošní sezóně. A hra nebyla úplně špatná, ťukali jsme si to a rozhodli individuální chyby jak vepředu, tak vzadu. I přes příležitosti, ke kterým se dostávaly oba týmy, už druhá půlka hrací doby zvýšení skóre nezaznamenala a stav zůstal do konce zápasu 2-0 pro Boku Juniors. Ad Hoc si teda ani neškrtli, no snad nám více gólů přinese zápas ze druhé ligy, kde se mezi sebou střetli Drdiči a Valaští Dřeváci. Naposledy se spolu tyto týmy setkaly v prvním kole podzimní části a zápas skončil vítězstvím Valašských Dřeváků 2-1. To, že historie se opakovat nebude, se rozhodl dokázat Roman Andrýsek v 9. minutě prvního poločasu a dostal tak Drtiče do vedení. Přestože se Dřeváci dostávali do gólových šancí, během první půle se jim ani jednu z nich proměnit nepodařilo. Tak připravovali jsme se cez zimu, ale zjavně efektivita nám chýbala. Mali jsme kopec šancí, nemohli jsme trafit bránu a když jsme trafili bránu, tak mali výborného brankára. No. Díky své ducha přítomnosti a rychlé akci uzavřel první poločas Jakub Veleba druhým gólem Drtičů. Ve druhé polovině nebylo nouze o šance z obou stran, ale žádnou z nich se jim nepodařilo proměnit. Hráči se dostávali pod tlak a vyhrocená atmosféra skončila červenou kartou pro Jaroslava Hlobila. Přesto se stal jediným střelcem této půly a zároveň Valašských Dřeváků Samuel Nechala, který uzavřel skóre na 2-1. Když jsme ze začátku zápasu výborně jsme stoupili, vedli jsme 2-0. Moc jsme nepouštěli do šancí, pak ten druhý poločas, jak říkám, no, jsme se nechali zbytečně vyloučit a dostali se pod tlak a soupeř toho naštěstí moc nevyužil, až v závěru dal branku na 2-1 a se to udrželi. Drtičům se odvetný zápas vydařil a Valašským Dřevákům tak vrátili jejich dvoubrankovou porážku z podzimní části. A do třetice nás čeká první liga. Zde se blíže podíváme na zápas mezi FC Protest a Tak určitě. Střetnutí FC Protest a Tak určitě bylo pro oba týmy prvním zápasem v jarní části soutěže. Již od začátku byli hráči Tak určitě střelecky aktivnější a to se jim vyplatilo už v první minutě gólem Josefa Testníka. Dalším střelcem týmu Tak určitě se stal Michal Švec a v následujících dvou minutách skóre snížil Marcel Borovský za FC Protest. Druhá třetina byla na góly stejně bohatá a jejím prvním střelcem byl David Šilon, který tak zvýšil vedení Tak určitě. Myšlenka, či nahrát, vystřelit, vyhrála ta myšlenka vystřelit a padlo to tam pěkně. O minutu později po druhé skóroval Josef Tesík střelou z voleje a hráčům v červených dresech navýšil vedení na 4-1. Posledním střelcem týmu Tak určitě byl Michal Švec a jejich brankové vedení se až do konce zápasu zastavilo na 5 gólech. I přes nepříznivé skóre pro FC Protest se tým nevzdával a to dokázal i závěrečným gólem Daniela Hříhy v poslední minutě. Byl to zápas pátýho týmu ze čtvrtým, kdybychom vyhráli, tak se vlastně dotáhneme na ně a můžeme hrát aspoň o třetí místo, takhle prostě se nám to zdaluje a naše nějaký předsezónní cíle jakože se vzdalují a můžeme hrát tak jako akorát tak o záchranu. Z výhru je stála spokojenost. Prvý zápas, prvý polčas byl trošku napínavý, ale druhý se to rozhodlo přehledem. Zápas nakonec skončil jasným vítězstvím, tak určitě 5-2. A nakonec se podíváme na to, jak aktuálně vypadají tabulky. Ve třetí lize máme na prvním místě Hertu Zevlín s 28 body. 2 body na ně ztrácí Dopiem a Pudem na druhém místě a na třetím místě máme FC Loverboys s 23 body.
Ve druhé lize máme na prvním místě FC Premrhané Talenty s 26 body. 9 bodů na ně ztrácí Valaští Dřeváci a na třetím místě máme Trtiče s 16 body. První lize vládne ještě stále Agrostroj s 25 body a 3 body na ně ztrácí tak určitě. Na třetím místě máme The Invincibles s 18 body. To je pro dnešek ode mě vše. Já všem týmům přeju hodně štěstí do dalších zápasů. Mějte se hezky. Čau.